kamarádi. Řeka Orlice vzniká u Týniště nad Orlicí. Jsou to ten divoký a tichý Orlice. Toto je ta divoká. A já si tady užívám krásný den v tomto krásném údolí. Dneska je teda pařák, ale tady je krásně. Takže já jsem si tady zastavil na kamenu, máchám tady nožky a taková ta pohoda, že jo? Tady u altánku se zastavím a dám si tady osvěžení.